Řekni, kolikrát za život někoho opravdu miluješ? Všechno zlé necháme za sebou a budeme šťastní. Velkou zradu? Podvedla jste mě. Ale proč? Abych se tě zbavila. Může napravit jedině láska. Váš synovec je příjemný, chápavý. Líbí se ti? Uvědomí si to včas? Budu tě milovat navždycky, Nazily. To ti slibuju. Mateřská láska. Od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.